vítám tě u nového videa z nového červeného gauče. Na nových kancelářích a nových garážích. Pokud jsi neviděl ještě video o nových garážích, tak se na něj podívej na kanálu Foodbokem. A já ti ukážu teďka, jak to vypadá tady v kanclu. Zatím jsme tady jakoby na pang na stěhování, všechno se tam staví, řeší. Vlastně včera jsme to do nějaké půl čtvrté tady s pachotou s klukama dávali dokupy, takže se to pomaličku zabydlujeme. Ale kvůli tomu tady dneska nejsme. Ale i přesto vám to tady ukážu. Teď tady máme náš červený gauč. Tady máme Kalax, na kterém bude být vystavené věci. Tady máme Jiříka, ten se dal od střihu videí k mytí. Takže tady máme takovou naši malou kuchyňku. Dneska jsme dovezli i kávovar. Tady mám svůj momentálně bordel. Já tam mám ledničku, to chci nějak vyvýšit nahoru. A tady se vchází do střižny, protože z baráku, kde vlastně děláme teďka rekonstrukci s Honzou, že tam bude jako garáž s kanceláří, tak tam bude taková jako vyloženě herna a meeting point prostě na to, že budeme se chtít natočit nějaké videa, nějaké rozhovory a tady tyhle věci. A tady budeme mít prostě svůj klid, protože se nacházíme se vlastně ve druhém patře a máme tady pracovní klid, což je úplně top. Tady jsme v průmyslové oblasti, takže je to úplně super. Každopádně kluci tady mají obrovský Kalax na techniku. Tady má Jiřík své království a tady je Emko s pachoťákem. Takže jsme přestěhovali vlastně všechny pracovní stoly a všechny věci sem. Jsme tady společně, máme tady vyloženě místo na práci, je to boží. Takže to jsem vám udělal takový menší teasing tady naší vrchní části kanceláří a nové garáže si ukážem za chvíli. Protože dorazil mi takový menší balíček, jak můžeš vidět, Forza Horizon Rally Adventure. Je to balík, takový box od party z Xboxu. Největší halus toho celého je ta, že tenhle box je jediný kus v Československu. A já nevím přesný počet, kolik je na světě, ale vlastně kluci z Xboxu mi říkali, že jich je prostě úplně jakože fakt jenom pár. Takže mám tady klíče, půjdeme si to odemknout, pojďme se, co tam je. Já tak trošičku tuším, protože kluci mi říkali, co tam je, takže si ještě možná užijem v tomhle videu docela do strany. Každopádně je to takový bytelný hliníkový case. Na tom je nápis Rally Adventure. Z boku máme logo Forza Horizon. A tady máme klíč, kterým si otevřem ten zámek. Je tady taková spona. Tak. Jdem se padovit. OK. Co nás to všechno čeká? Já jsem začal poslední dobou docela sbírat ovladače k Xboxu. A nebudu lhát, na tenhle jsem se díval, protože tenhle je vyhaluzený v tom, že je programovatelný. Já jsem ho studoval, takže už trošičku vím. Má tady spoustu tlačítek navíc. Má tady další tlačítka. Tady. Dá se připojit na kabel. Tady má další tlačítka. A ty ta největší halus. Ty si můžeš vytáhnout tyhle joysticky. A je tady tenhle speciální přímo pro Forza Horizon. Chová se to jako imitace volantu. A on se vlastně vrací sám zpátky. Že vlastně se to chová ve se podstatě, dejme tomu hráčsky řečeno, jako volant. Hlavně se brutálně dobře drží. Je hodně podobný tomu ovladači, co jsme si dělali custom. Fakt krásně padne do ruky. Máš tady spoustu tlačítek, které můžeš využívat. Já si myslím, že třeba na Forzu jich tolik nevyužiješ, ale na ostatní hry určitě jich využiješ dost. Takže tohle je na mě mega cool. I ta barva. Tam se tu jsou ještě nějaké další tlačítka. Takže tenhle malé krabice se nám skrýval obal a dlouhý kabel k ovladači a tenhle šroubováček, no to, aby si mohl upravovat věci na tom. Líbí se mi, že myslí na detaily a je to fakt prostě potisklé pěkně, vypadá to mega dobře. Ten si schovám. Tohle je můj nejoblíbenější. Sice je to jakoby těžší ovladač, je to ten basicový tvar, ale mě brutálně baví, hlavně kvůli tomu, že jsme se fakt inspirovali na Evo tady těma splashema. Takže
tohle je můj šampion, ale tenhle bude skvělý. Je lehčí, je tady tenhle button, který ti dělá rádový volant a má to mnohem lepší odezvu, ten ovladač. Je to samozřejmě technologicky někde jinde. Budeme letat tou helikopterou. Já ji strašně nechci rozbít, ale a já. Je to přímo dělaná custom Rally Adventure helikopterka. Ale bojím se toho, co se s ní stane, když s ní půjdeme lítat. Je to takový maličký RC model prostě. OK, pojďme se pát na to hlavní. Teda myslím si, že to je to hlavní. OK. Hlavní autíčko asi šlo přes střechu. To je želva! Víš, to bylo dvakrát na střeše. To jsme zjistili potom. Vidíte to? To je znamení. To je želva. Ne, ale bez srandy, ono asi se... Možná tou přepravou se to nějak dojebalo. OK. To je želva, kamo. Jaj. No, nedá se nic dělat, ale je to prostě rally auto, to s tím se musí počítat, že bude jako pobité, že? Ale já si myslím, že lokat, co s náma chodí na akce, tak by to možná mohl opravit. A je na tom jen takový airbrush Forza Horizon 5 Rally Adventure, je to všechno zalakované pod tím, což je cool. Akorát bohužel se tady stal trošku nějaký crash. Bohužel se to stane, protože já nevím, odkud to šlo, ale určitě v Česku to nebylo a šlo to z nějaké jiné země. Ale tohle vypadá docela našlapaně. Můžete se pak zeptat lokada, který jezdí RC autíčka, co si o tomhle setupu myslí. Samozřejmě to budou nastavovat tlumiče, odklony a všechny tyhle věci. Máme tu baterku někde. A to je Ultimate Game Pass. Na kolik dnů? Podle mě to bude na rok. Aha. Já se domluvím s klukama z Xboxu. Možná vám dám tenhle kód, který je tady, a nebudu to na vás otáčet, protože někdo ho píše a někdo to přijde. A někomu dělám radost a udělám soutěž o Ultimate Game Pass na Hero Hero. Co se o to myslíš, Žemko? Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí AHA Profi, o Monstry, o kódy na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i live streamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na live stream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema, takže na Hero Hero budou live streamy, tak abyste se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam i pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připraveny i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhej na Hero Hero a vidíme se tam. Takže tady máme Ultimate Game Pass a je to vlastně to nejvíc, co je. A na našem profilu Hero Hero, který najdeš tady v popisku tohoto videa, ti o něho uděláme soutěž. OK, co tu máme dál? Tady máme kód na Forza Horizon Rally Adventure a 3měsíční Game Pass Ultimate ještě další. Tím pádem uděláme na Hero Hero víc soutěží. Máme tady Rally Adventure přímo ke stažení s kódem a máme tady 3měsíční Xbox Game Pass Ultimate 2. Takže o tohle všechno uděláme soutěž na Hero Hero. Tady je battery box a nabíječka na něho, to bude k autíčku. Tohle bude k autu stopera. No, pojďme se, co tu ještě je, pak budeme zkusit lítat a jezdit. Tam je to pachotově etlita. No, ten kamo je rád, že řídí, že? Je, pachota tady. Máš pilotní průkaz? Hej, jak si myslíte, že to dopadne? Počkej, to má kameru? To s tím poletí, Říku, ty máš průkaz na drona, ne? No. Je jednoduché, jsem smáčk neletí. Oj, jak se nevíte? To se propojí s mobilem. Já mám RCčko ještě Kena bloka, ale s tím jsem moc nejezdil. Nebo dám to tam? Tak když to nedáš plný kvalt. Kamu, řekni. Třeba nějakému dítěti nedělej to, co on udělá? To je 33. Není mi 33 ještě. Tak bude, no. No tak to je rozdíl. Víte, to třeba Ježíš kamo v těchto letech umřel? Kamo, co mi to říkáš? To mě štve, že to šlo přes tři. Užel by mě to tolik neštvalo.
vzduchem bomby, ale. Jo, to letí pa. A to fakt, jak to začátne, kámo, to je úplně hustá. Oh yeah. Počkej, dívej. Styl. To mě baví. Oj, to řízení je teďka moc citlivé. Taká anarchie tady. O, viděl jsi to, viděl jsi to? Ty mě chceš zabít? Tancuj! Tancuj, tancuješ, tancuj, lidu všetci. Tancuj, kým dušu vypustí. Chali, co se to myslíte, že bychom tady udělali RC závody? Tomo, se protočil. Tak pojď, Jiřku. Já bych šel dál. Ej, prosím, kamo, nerozbij to. Tady to je nahoru. A ta baterka v tom je nabitá? Jo, to bliká. Bliká to červeně. To se rozblíkalo. To jsem letěl. Letí samo! Já jsem nic nedržel, to prostě samo letěl. Já jsem spokojený. Ej, prosím, prosím. Kamu, já jsem zmačkl tohle, to je letělo prosím. Samo. Já jsem spokojený. Prosím. Já to držel dolů, no to nic nedělalo. Prosím. To letělo samo. To už letí samo. Jak přistanu? Signál, kamo. Hej, to letí pryč? Pojď sem! Nebudu hrát, ale opotilo se mi tělo. To je chytré! Dobře, já si myslím, že pravidlo v nejlepším je třeba přestat, je právě teď. Já bych tu helikopterku nechtěl mít zničenou, určitě bych nechtěl mít zničenou. A to autíčko taky ne. Jsem rád, že všem je nám více než dětský věk, ale stejně se chováme na děti. Ale tak já to chápu, protože kámo, autíčko na ovládání je prostě top. Nebudu lhát, já trošku s Lokarem, to je drifter, co jezdí s náma. Se s ním tak nějak bavím, že bych chtěl jako nějaký RC drifťák. To už jsou prostě brutálně drahé stroje. Uvažuji, jak to udělat, jak to vymyslet, ale chtěl bych trošičku začít jezdit. Uvidíme. Každopádně tady je na to docela dost velký plac, dělat tady nějaký RC event. Klidně mi napište, jestli si myslíte, že to je fajn nápad tady udělat nějaký RC event. A já si myslím, že bychom ho tady mohli udělat, protože pan majitel, který nám to tady pronajal, tak je brutálně otevřený všem motorsportovým akcím. Tohle si myslím, že by mohla být skvělá sranda. Tady by se dalo udělat jedna trať, druhá trať. Za mě by to bylo top. Tak jako dalo by se to, že tady by bylo Tokyo Drift. Každopádně je to tady cool, je to tady prostě už moderní, je to zateplené, všude jsou tu radiátory a jsou tady tyhle krásné sekční vrata. Je tady zabezpečovačka, kamery, prostě úplně všechno. Vlastně v podstatě my si tady uděláme akorát podlahu k obrazu svému, tady budeme dělat nějaké stavební úpravy, aby jsme tady mohli mít co nejvíc vedáku. A budeme tady fungovat, je to tady super. Mám takovou vizi, že bychom tady chtěli dělat několik jako takových garáží a mohlo by to být fajn. Čeká nás ještě spousta práce a jenom, že se ti líbilo tohle video, ať už unboxing těchto skvělých Rally Adventure věcí. Každopádně pokud jste ještě Forza Horizon Rally Adventure nehráli, tak vřele doporučuji to intro, jak tam skáčete přes helikopteru, tušeno přes letadlo, je epický. Je tam spousta nových aut, je tam spousta nových tratí a závodů, takže rozhodně si to vyzkoušejte. Sice se tam nezaletáte s tohle helikopterkou, ale je to mega sranda. Takže díky, že jste se dodívali na tohle video. Doufám, že se vám unboxing tohohle boxu líbil a vidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky a zatím čau. Okay,